scéna s chřipkou. Všechno tě bolí, máš ucpaný nos, horečku. Jebe, hrozně. Výborně, pojedeme na ostro. Hrál jste to dobře. Ale já mám opravdu chřipku. Tak si vemte Modafen. Scéna s chřipkou po desáté. Je mi hrozně. Stop! Máš hrát chřipku! Díky Modafenu na chřipku úplně zapomenete. Modafen. Chřipka z těla ven.